Takže čau a vítejte zpátky na potítku, kde se dneska podíváme na vládaře od Nikola Machiavelliho. O tohle jste si psali, já jsem to předtím neznal, takže jsem to teďka přečetl poprvé sám. A hnedka na začátek musím dát disclaimer, když jsem se přečetl, tak ta knížka vlastně to není literatura, tak úplně. To je něco mezi prostě příručkou a politologickým spisem. A je tam hodně historie a já samozřejmě moje znalosti historie jsou ostudné, takže určitě pokud se bude dělat nějaký historik, tak mi potom můžete napsat do komentářů, co všechno jsem řekl špatně. No, takže to jenom uvedu na pravou míru. A zároveň teda jsem rád, že jsem si to přečetl, protože to byla hodně zajímavá knížka. Takže Nicolo Machiavelli byl italský, florenský politik, diplomat, historik, a obecně takový intelektuál. Žil v letech 1469 až 1527. Takže vrcholný středověk, raná renesance, dejme tomu. No a jak už jsem říkal, jeho život byl spojený s Florencií, protože Itálie vlastně většinu našeho věku nebyla sjednocená tak, jako je dneska, ale byla rozdělená buď na městské státy nebo na takové nějaké menší státní útvary, většinou hodně nestabilní. Specifickou roli tam měl Vatikánský stát, že kolem Říma. A e Život Machiavelliho byl, jelikož to byl politik, tak ten život jeho byl dost takový akční. Dlouhá léta ve Florencii měl celkem vysoké politické funkce, i vlastně v době, kdy tam byla republika. Ale potom vlastně v, 15, v roce 1513 se dostali zpátky k moci Medičejové, ten šlechtický rod Medičejců. A ti teda Machiavelliho poslali do vyhnanství, ale ještě předtím ho věznili a mučili. A paradoxně dílo Vladař napsal Machiavelli pro Lorenza Medičejského. takže pro prince teda z toho rodu, který ho mučil a poslal ho do exilu. Takže to je samozřejmě, se spekuluje o tom, jestli vlastně to je myšlené vážně to dílo, jestli to nebyla satyra. Především Osvícenci, Diderot, tuším. A Někteří další taky spekulovali o tom, že dílo vladař je vlastně posměšné, nebo že si dělá srandu z těch medičejských. Ale není to obecně přijímaný výklad. Jo, obecně přijímaný výklad je ten, že to skutečně je jako vážně míněná rada pro nějakého budoucího vladaře. Uh, můžu taky zmínit, existují i marxistické interpretace vladaře. Tam zase tvrdí ty teoretici, že to vlastně nebylo určené primárně šlechtě, ale že to bylo určené právě obyčejným lidem, aby jako viděli, jak je ta šlechta vykořisťuje ti feudálové, aby to donutilo vlastně povstat. Ale jak říkám, tohle jsou zajímavosti, to nejsou nějaká, nějaká obecně přijímaná fakta. Tak, žánrově je vladař něco, co známe z české literatury. Většinou spíš v jiných literaturách se používá označení knížecí zrcadlo pro tenhle žánr. A tohle známe ze starší české literatury. Že už legendární smil Flaška z Pardubic napsal knihu Nová rada, nebo Jan Dubrávius, to byl vlastně renesanční nebo humanistický spisovatel český, ten napsal knížku Rada zvířat. A tohle je mimochodem zajímavé, že v třeba v té italské produkci, tam těchto knížecích zrcadel vznikaly desítky a stovky. V české tvorbě to bylo samozřejmě méně, jo, protože české země byly méně vyspělé literárně ve středověku. Ale ty známé knížecí zrcadla v české literatuře, tak tam vždycky hrajou roli zvířátka. Že tam máte takovou tu scénu, kdy máte třeba jako lva, jako krále toho lesa, a ostatní zvířata mu radí, jak má vládnout. Že? Což je mimochodem zajímavé, protože tahle ta situace, kdy máte lva jako krále zvířat, který v lese potkává jiná zvířátka, tohle se zachovalo vlastně i v současné lidové slovesnosti. Že? Protože poslední pozůstatek lidové slovesnosti, který máme, jsou vtipy. A určitě všichni znáte spoustu vtipů o tom, jak jde lev nebo vlk lesem a potká zvířátko, že já jsem na vtipy, já si je nepamatuju, ale něco si určitě vybavíte. Mimochodem ještě druhý pozůstatek lidové slovesnosti, který existuje, jsou městské legendy. Že? A vladaš teda, Machiavelliho, tak to je kratičká knížka. Já samozřejmě jsem si to četl na telefonu a v PDF to má jenom 40 stránek. Jako kniha by to vyšlo třeba na 100 stran, ale máte to přečtené za jedno, za jedno odpolední kávu v neděli. A je to rozdělené do 26 kapitol. Opět ty kapitoly kolikrát výjdou třeba jenom na půl stránky. Je to psané velice hutným jazykem. On nepoužívá nějaké metafory. Jak jsem říkal, vlastně není to krásná literatura. Je to literatura faktu v podstatě. A i ten jazyk je takový, samozřejmě neumím italsky, ale v tom českém překladu, který jsem četl, tak je to takové dost jako svěží, že používá takové ty obraty jako... Že, také třeba obraty. <tějí> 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 <To nečet. tějí> jo. Jako že mělo víc štěstí než rozumu, no, podobné takové věci, které říkáme i v, v běžné komunikaci. Aniž bychom se zrovna pokoušeli psát legendární literární dílo, a poslední literární věc, která je zajímavá, a opět nejsem odborník na tohle téma i na tuhle dobu, ale Machiavelli to napsal italsky a ne latinsky. Jo, za renesance všichni psali latinsky. Jo, zmiňoval jsem radu zvířat od Dubrávia, českého, taky to napsal latinsky. Já si ten název nepamatuju. Ale uh, vladař je napsaný italsky. A opět nevím, nevím to jistě, ale tuším, že možná jakožto Florentian navazoval na Dante Alighieriho, že jo, který božskou komedii taky napsal italsky. Proto se tomu říká komedie. Že jo? Ne protože by to byla nějaká bžunda, ale prostě proto, že to je psané italaštinu, která byla většinou vyhrazená pro nějaké nižší formy, tedy komedie. No, takže hádám, že Machiavelli navazoval na Alighieriho, ale nejsem si úplně jistý. Jestli víte, dejte mi vědět. No a samozřejmě Machiavelli, už jsem zmiňoval, že to je takový vlastně legendární text, to jméno zná skoro každý. Machiavel se občas používá i jako normálně podstatné jméno s malým M. A Machiavel, nebo Machiavelli obecně máme zažitý ten termín jako nějaký symbol platichářství nebo politikaření, že, nebo nějaké takové drsné politiky. A jo, třeba v, v anglickém dramatu, v klasické barokní tvorbě, tak tam Machiavel vystupoval jako postava vyloženě a u Shakespearea tam neustále se setkáváme jednak s postavami, které jsou Machiavelské. Typický příklad je třeba Jago z Otela, ale třeba občas Machiavelého i citují Shakespeare postavy. Jo? Už jsem několikrát zmiňoval, že má nejoblíbenější Shakespeareova hra je Richard III. A Richard III právě v jednom monologu že posílá Machiavelliho do školy, ten padouch Richard III. říká, nevím přesně, jak to je, ale proti mě ďábelský Machiavel je jenom břídil. Myslím, že takhle nějak to je v tom českém překladu. No ale zajímavé je, což jsem opět zjistil až teď, když jsem si tu knihu přečetl, a taky jsem to měl zažité Machiavelliho jako nějaký symbol takové té drsné pragmatické politiky, že ta knížka vlastně tak vůbec nevyznívá až na několik málo kapitol. A že většina částí toho textu jsou fakt jako dobře míněné rady budoucímu vladaři, a včetně takových že zkrátka se má chovat dobře ke svým poddaným. Jo? Takže není, to zdaleka tak jako drsné, jak jsem si myslel o té knižce. Jediné, co je na tom otravné, je sexismus. Machiavelli samozřejmě asi vzhledem ke své době to bylo normální, ale má tam spoustu takových sexistických poznámek. Jako například, cituji, Štěstěna je žena a jen potuty ty ovládáš, pevnou rukou udržíš <laughs> Že, Takže... Takové to středověké myšlení, že na ženu musíte tvrdě. A tak dále. Ale tohle konec konců to Friedrich Nietzsche úplně stejně argumentuje, když říká v jednom svém díle, že filozofie očividně je ženského rodu a proto muži nemají šanci ji pochopit. Takže. Ale to samozřejmě jenom na okraj. A co je trošku problematické, opět i pro mě, jakož čtenáře, vladaře, že samozřejmě Machiavelli byl vzdělaný člověk, byl to žák Aristotela, Cicera a dalších antických autorů, takže velice dobře znal antickou filozofii i antické dědiny a hodně k něm odkazuje. Jo, takže on samozřejmě dává příklady jednak ze své současnosti nebo z nedávné minulosti, ale hodně taky sahá do antiky, případně i do dějin vlastně křesťanských nebo řekněme starozákonních. Jo, protože on třeba hned na začátku jmenuje několik ideálních vadařů. a pěkně to rozdělí, jmenuje Mojžíše, jmenuje Romula a jmenuje Kýrose. Možíš a Romula, všichni znáte, ale Kýros to byl perský král. A mimochodem, Kýros byl uznávaný jako nějaký ideální typ vládce už v Fantice. Alexandr Velký byl velký obdivovatel krále Kýra. Tady je mimochodem zajímavé, že vlastně všichni tyhle tři vládci svým způsobem se lahali. A mimochodem, ještě teda o Mojžíšovi říká Machiavelli, že on vlastně podváděl, protože mu říkal přímo Bůh, co má dělat. Jo, ale zajímavé je, že se lahali v tom ohledu, že Mojžíš samozřejmě se nedostal do zaslíbené země, že on, je, oni je jenom spatřil z dálky, ale umřel předtím, než tam došel. No a Romulus, což je samozřejmě opět mytologická postava spíš, ale toho zabili, jim zavraždili senátoři jeho. Pokud nechcete věřit té legendě, že ho odnesla vychřice. Takže Kýros je z těch, z těch jmenovaných vládců jediný, který toho zabili v bitvě, takže to je taková ta správná smrt pro antického vládce. Tak, no a jaká je hlavní nějaká myšlenka nebo zpráva vladaře? Hm, řekl bych, vlastně zachovat stát, jak to stojí, co to stojí, a zároveň zachovat i vlastní vládu nad tím státem. Hm. A on jako by vždycky se snaží najít cestu, která je správná i eticky, ale občas prostě řekne, že jo, lidi nejsou ideální stvoření a proto ty jako vladař musíš být připravený na to, že, že se s nimi budeš muset vypořádat a že zkrátka občas taky budeš muset sáhnout k nějakým prostředkům, které nejsou eticky úplně správné. A tak třeba říká, že prostě pro vladaře je nejhorší, pokud jim jeho poddaní buď pohrdají, nebo ho nenávidí. Že pohrdání většinou plyne ze slabosti. A nenávist, ta naopak plyne z toho, když jste jakoby moc krutý vládce. A zároveň Machiavelli říká, že ovšem není problém, pokud se vás bojí. Jo? Že je velký rozdíl mezi tím, kdy vás nenávidí a kdy se vás bojí. Jo? Logicky. Já se bojím injekcí, ale uznávám, že jsou ideální a že nás můžou zachránit často před, před spoustou hnusných nemocí. A druhá věc, na kterou hodně klade důraz Machiavelli, je... To, ta potřeba vládce získat proslulost a zároveň po smrti i slávu. No, což ono opět odděluje, nevím, jak jsou originály italské, ale v tom českém překladu proslulost zkrátka znamená jakoby vyhlas za vlastního života, ale sláva, ta potom tu, tu spojuje Machiavelli až vlastně s posmrtným nějakým životem. Teď to nemyslím teda jako nábožensky, ale s životem vašeho odkazu. No a tady zase říká, že zároveň k tomu ale potřebujete i pomoc historiků, k tomu, aby získali tu slávu posmrtnou nějakého toho vládce velkého. No a jako příklad uvádí římského císaře Marka Aurelia, že? kde vlastně Marcus Aurelius, to je jméno, které jsme asi všichni slyšeli, a aspoň i pokud nejsme historici, tak se, tak se nám vybaví to sousloví filozof na trůně. Jo, a o Aureliovi se ví, že to byl ten takzvaný adoptivní císař. No to znamená, že nezískal císařství dědičně, ale že, že, vlastně si ho vybral předchozí císař jako svého nástupce. Takže to evidentně musel být schopný člověk a víme o něm, že udržel římskou říše relativně jako funkční a udržel si moc až do své smrti. A oproti tomu před ním vládnul císař Antonius Pius, což je jméno, které myslím jste nikdy neslyšeli. Pokud na nejste historici, nebo pokud jste si to jako já před půl hodinou nenašli na Wikipedii. A zároveň jsem se i našel to, že ten Antonius Pius byl v mnoha ohledech daleko schopnější císař než Marcus Aurelius. Že zkrátka Markovi Aureliovi se spousta tam jako provincií bouřila a celkově jako ztratil moc, ale tohle už se o něm jako moc neví. Ja, takže tedy ta spolupráce historiků je taky potřeba pro vladaře v tom, aby nějak zachovali ten jeho odkaz. No a už jsem zmiňoval, že ta kniha Vladař je hodně kontroverzní. Jo, třeba nevím, jestli ještě je, ale dlouhá staletí byla na seznamu zakázaných knih. Jako církví zakázaných knih. Ale zajímavé je, že z těch 26 kapitol jsou asi jenom dvě nebo tři, asi 15 až 18 kapitoly, které fakt odpovídají té začité představě o tom Machiavelim, jakož o tom, jako o tom padoušském muži za trůnem. A No, tady v těch kapitolách, řekněme, 15, 16, 17, 18, tam už se to vážně mění, ta retorika, že to nejsou jakoby rady, jak být dobrý vládce, ale fakt jenom rady, jak si zachovat moc za každou cenu. A to, k tomu se ještě asi vrátíme, ale tyhle kapitoly jsou vlastně kontradiktorní k tomu, co říká i v jiných částech knížky. A e, obecně, když mluvíme o Machiavellim, o vladařovi, tak se pořád opakuje to italské slovo virtu, nebo jak se to vyslovuje což by se asi dalo přeložit jako ctnost, ale ono mu pod to spadá strašná spousta věcí. A v těchto těch tří, třech inkriminovaných kapitolách, tak tam vážně to, to virtu, ta ctnost, ten význam se smrskává jenom na to jedno jediné, totiž zachovat stát a, a zachovat vlastní moc. Třeba on říká, že vladař uh, Cesare Borgia, že byl sice krutý, ale ta jeho krutost mu dovolila zachovat stát. Takže potom je všechno v pořádku. A v, t v tuhle chvíli už vlastně krutost rovná se ctnost, jo? protože, jak říkám, ta ctnost se mu vážně smarskává už jenom na to jedno udržet se u moci. Stejně tak třeba říká, že dodržovat slovo je v pořádku, ale nesmíte to přehánět. Jo? Že je dobré jednou za to slovo nedodržet, a, um, protože jinak by ti vaši nepřátelé už prostě věděli, že to je vaše slabost. A jako ideální příklad uh, uvádí tuším Alexandra VI. papeže, kde tady budu citovat Machiavelliho, kde říká, cituji, uvedu jen jeden z nedávných příkladů. Alexandr VI. celý život, kde koho šidil, a vždycky mu to všichni spolkli i s návnadou. Nenajdeme druhého člověka, který by byl tolik nasliboval a tak málo dodržel. Každá les mu vyšla, protože lidech, v lidech četl jako v otevřené knize. Je. Takže dodržovat slovo se nesmí moc často, podle Machiavelliho. Stejně tak třeba říká, cituji, jistě mi dáte zapravdu, že štědrost je velká ctnost a přesto, jeli li okázalá, nevede k ničemu dobrému. Když se však prokazuje diskrétně a cudně, jak by se uplatňovat měla, nikdo se o ní nedozví a stejně máš pověst skrblíka. Aby si panovník dobil pověst štědrého muže, musí si při všech příležitostech počínat s velkou pompou. Konec No. Takže Machiavelli opět říká: Nemá cenu být štědrý, takže o tom nikdo neví. Dejme tomu posílat anonymně na charitu. převeden na dnešní poměry, ale je potřeba být štědrý tak, aby to všichni viděli a aby se vás zažili jako toho štědrého panovníka. Musíte to dělat s pompou, jak on říká. Tohle jsou citáty právě z té 16. A 17. kapitoly, a přesně tohle je ten politický přístup, který máme zažitý pod tím termínem Machiavelismus. Tak, a další věc, na kterou jsem chtěl upozornit, je, že vlastně už od Aristotelovy rétoriky víme, že vlastně jenom semanticky, jenom pomocí jazyka, my můžeme jakoukoliv neřest obrátit vectnost. Takže když je někdo zbabilý, tak můžeme říct, že je jako by zdravý opatrný. Jo? Nebo když je někdo krutý, tak můžeme říct, že je mužný a rozhodný a tak podobně. Jo? A opět tohle vidíte i v současném diskurzu politickém. Jo? Třeba Levice říká o Donaldu Trumpovi, že to je prostě patologický lhář. Což je pravda. Trump lže pořád. Ale pravice, nebo republikáni, ti zase říkají, no ale Donald Trump je že jo, geniální strateg a nepředvídatelný hráč. Což je taky pravda. Protože když pořád lžete, tak potom nikdo nemá šanci předvídat, co děláte. Takže tohle je ten úplně klasický způsob toho, jak nějaká neřest se jenom rétoricky může obrátit vecnost. A proto opět Machiavelli říká, že třeba právě pokud teda Cesare Borgia byl krutý, ale pomohlo mu to udržet stabilitu ve svém státě, tak proč bychom tomuhle měli říkat krutost? Nebo naopak, už jsem zmiňoval Kýrose, perského krále, že který byl proslulý své laskavostí. A Machiavelli tam třeba říká, že on zkrátka jako potlačil nějakou vzpouru a místo, aby nechal popravit ty vůdce té vzpoury, tak jim dal milost. A oni pak začali další vzpouru, při které zemřeli další lidi. Tak zase Machiavelli říká, jak je tohle laskavost. Pokud ve výsledku to stálo životy víc lidí, než kdyby nechal popravit ty vůdce té vzpoury. Že? A já osobně bych řekl za sebe, že jako Nikolo Machiavelli není padouch, ale že to bylo prostě jenom realista. No. A on věděl, jak jsem teďka říkal, že společnost stejně dokáže obrátit jakoukoliv neřest vecnost a obráceně. A ve výsledku je prostě nutné jenom přežít on vlastně aplikuje nějaký ten půd sebezáchovy na celé státní útvary. Že? Stejně jako prostě zvířata nebo i lidi dělají to, co je nutné, aby přežili, často jsou to věci, které nejsou úplně hezké, tak on říká, že úplně stejně se zkrátka musíte chovat vy jakožto vladaři nějakého státu. A tohle je samozřejmě nadčasové. Vidíte i současní politici, že evidentně nejednají podle nějakých pravidel etiky, ale prostě jsou to pragmatici a realisti. Tak. K tomuhle mám ještě jednu citaci, dneska už poslední, bude trošku delší, ale je fakt zajímavá. A taky uvidíte, jakým stylem je psaná ta kniha. Takže cituji. Mám však v úmyslu napsat užitečnou knížku, takže pokládám za vhodnější dívat se na věci tak, jak se mají ve skutečnosti, než jak se z zvnějšku jeví. Je totiž velký rozdíl mezi tím, jaký život je a jaký by měl být. Tohle je důležité. Ten, kdo si nevšímá reality a nechce vidět, jaký lidé jsou a staví spíše na svých přáních a představách, jak by svět vypadat měl, nedopadne dobře. A člověk, který se chce za všech okolností chovat ušlechtile a jevit se všem jako dobrý člověk, se zlou se potáže mezi tolika lidmi, kteří dobří nejsou. Proto také vladař, který se chce udržet, se musí naučit ve vlastním zájmu zachovat se někdy třeba i ne zrovna ušlechtilé a přesně vědět, kdy si může dovolit dobrotu. Konec citace. No, takže tady vlastně říká, jako je fajn občas si dovolit nějakou dobrotu, nějaký dobrý skutek, ale nikdy to nesmí být za cenu toho, že zkrátka tím projeví nějakou slabost. A už jsem teda zmiňoval, že tady ty tady zmiňované tři kapitoly kvůli kterým je ten Machiavelli tak jako nechválně proslulý, že jsou vlastně v protikladu se zbytkem té knížky. Protože třeba, jak už jsem citoval tu pasáž, že dodržovat své slovo není dobrý nápad, tak potom třeba v těch závěrečných kapitolách, kde řeší, řekněme, vojenské záležitosti, armádní záležitosti, tak tam mluví celku jako i naivně. Že třeba říká, že jako v, v rámci válek je i dobré jako vždycky dodržovat sliby svým spojencům, protože vaši spojenci jsou přece jako slušní lidé, tak vám potom tu dobrotu vrátí to tohle jde úplně jako proti duchu těch tří zmiňovaných kapitol. A mimochodem tohle aplikuje na cizince. A což je zvláštní, protože Machiavelli byl nacionalista velký. Že poslední kapitola se jmenuje něco jako jak ubránit Itálii proti barbarům. To, že si protiřečí ty různé pasáže, tak tohle si všímají různí historici nebo vědci. Jo, třeba Erika Benerová, to je profesorka z Yale, z Yaleovy univerzity, tak to vlastně říká, že v celém vladaři nenajdete jako nějaké, nějaké jediné nějaké stanovisko, nějaký jasný postoj. Že vlastně Machiavelli vždycky akorát ukazuje různé příklady z historie nebo různé možnosti, jak nějakou situaci řešit a nějaké komentuje, ale nikdy vám neřekne, že vlastně jeden postup je nějak, nějakým způsobem správný a jediný. Takže on vlastně dělá to, že Machiavelli vždycky vezme nějaké příklady z historie, a zároveň vás varuje, že vy se na ně musíte dívat vlastně pohledem své vlastní doby. No, že samozřejmě je fajn znát historii, ale je nesmysl se na ní vázat. Že to je takový ten klasický postup té syntézy diachronního a synchronního. Že totiž brát historii, ale aplikovat ji na současnost a jako nevázat se na to, že ty dějiny se takzvaně opakují. Což je strašné kliše, že, že dějiny se opakují. Je nesmysl. Dějiny se maximálně rýmují. A, a další ještě teda opět dáma historička, e, Michelle Clarková, tak to zase upozorňuje na to, že přestože vladař byl věnovaný Lorenzovi Medičejskému, nebo obecně rodu Medičejských, tak paradoxně v celém vladaři se neobjeví e, žádná postava z rodu Medičejských a dokonce tam neobjeví ani Florencie. A tohle očividně má jako nějaký hlubší důvod. A opět já ho nevím, protože nejsem historik, ale... Jo, ona uvádí třeba příklad, že Machiavelli mluví o Francescu Sforza, což byl vlastně syn žoldáka, který se prostřednictvím jednak síly a jednak uh, vhodného manželství, tak se z něj vlastně stal vládce Milána. Machiavelli ho tam právě uvádí jako toho schopného válečníka, který jeho pomocí síly získal, získal Milán. A ještě dodává Machiavelli, že vladař bez zbraní je k ničemu že je dobré mít peníze a zbraně a jedno bez druhého nemůže existovat. A tady to dochází tak daleko, že právě ten Sforza, on získal Milán, ale právě z velké části prostřednictvím peněz, které mu půjčili právě rod medičejských. A tohle už on tam neuvádí, jo? což je docela zajímavé. A ještě zajímavější je, že teda říká Machiavelli, že princ bez zbraní je k ničemu, ale že vlastně Kozimo Medičejský, což byl první vládce z rodu to byl bankéř. A on si Florenci koupil. On ji nezískal silou, ale on vlastně fungoval tak, že lidem půjčoval peníze a tolik lidí mu dlužilo peníze nebo mu dlužilo laskavost, že mu pak vlastně pomohli k tomu, aby získal vládu nad Florencií. Takže je zajímavé, že tohle tam Machiavelli neuvádí. Poslední věc, kterou chci zmínit, opět teďka už cituju jenom další přednášky, které jsem si přečetl, nebo studie, které jsem si přečetl, tak Clifford Orwin, ten učí tuším v Torontu, to je Kanaděn, tak ten taky se pokouší vysvětlit, proč vlastně církev tak nenáviděla vladaře. A on došel k závěru, že to je proto, jak už jsem zmiňoval, že Machiavelli vidí lidi takový, jací jsou a ne jací by měli být. A tímhle vlastně, podle Uvena Machiavelli jde proti tomu takzvaně teleologickému principu. Totiž, že jako lidi mají nějaký smysl života a k něčemu směřují. A Jo, podle Ouvena tohle je taky jeden z důležitých důvodů, proč církev ten narrativ Machiavelliho odmítla a snažila se ho potlačovat. A nevím, no, tohle je, podle mě těch důvodů musí být víc, ale jo, samozřejmě už to, že si tak jako tak trošku dělá srandu z Mojžíše, to se církvi asi taky nelíbilo. Jo, ale obecně, abych to schrnul už, protože už myslím, mluvím dost dlouho, tak myslím, že ta zažitá představa Machiavelliho jako nějakého ďábelského platicháře, že úplně neplatí. No, že to byl zkrátka středověký učenec, který napsal knížku o tom, jak by člověk měl vládnout. A v podstatě ta jeho zpráva je, že snažte se být dobří, jak jen to jde, ale zároveň počítejte s tím, že lidi v obecně zas tak dobří nejsou, takže na to musíte být připravení a hod občas být schopni zahrát i nějakou špinavou hru. No, takže tohle je myslím všechno, co jsem k Machiavelmu chtěl říct. Ještě nevíme, co bude příští týden, protože my natáčíme vlastně týden předtím, než tohle video vyjde. A tuším, že teďka na Patreonu v tom hlasování vede mechanický pomeranč. Ale ještě se nevíme to jistě, co bude příště. Takže tak. Takže znáte to, jestli se vám video líbilo, dejte like, dejte odběr, sdílejte, komentujte, pište komentáře, pište recepty. Poslední dobou chodí nějak málo receptů a málo popisu letadel, takže byste to měli napravit. A samozřejmě máte hlasování na Facebooku. Pokud nemáte Facebook, tak to teda napište do komentáře na YouTube, ale a my to pak zanesem na Facebook, nebo já nevím, jak to uděláme. Ale prostě Instagram si pořizovat nebudeme. Tak a opět, jak už jsem zmiňoval, taky na Patreonu běží další hlasování, kde to je zúžené jenom na nějaké tři knížky, které jsme vybrali z toho Facebooku. Je to velice komplikovaný systém, ale zatím myslím tak nějak funguje.